Který z nich to bude? Péťa, Lukáš, Pavel, Lenka, Fanda, Vanda? Péťo. Pedagožka, pedagožce, jdeš prosím pryč, ať nás neslyšíš. Já se napojím, už vím. A já se ptám, jaký vynález by pedagogovi nejvíce pomohl? Packovač. Zkusme, ať je to ze dvou slov. Furt to není, že jsou dvě slova, zlatíčka. Eliminátor blbých dotazů. To je hodně těžké a mně se to líbí. Takže Peťa vynalezla eliminátor blbých dotazů. Taky začněte. No tak spíš vy, že byste nám řekla, jak si, o co tedy konkrétně byste obohatila ten náš učitelský svět. Píšu si pět, měla jste mě představit. Nicméně, můj vynález je... Promiňte, jakže se to jmenujete? Jmenuji se Vošoustová. Těším. Dobře. A křestní? To je sprostý, to nemůžu říct. Paní Irma Vošoustová, dámy a pánové. Ticho! Teď mluvím já, aby bylo jasno. Takže můj vynález je zásadní problematiky. Stvořila jsem myšlenku. To už předáme, to už bylo. A ta myšlenka je dokulatá. Jisté hublinky tam jsou, že ale není to samo. Nepřerušujte mě pořád, já sama. Vzala jsem tedy tu myšlenku a implantovala jsem jí do koule, kterou jsem praštila o zem, protože stála za prd. A to je konečně. Teď se k tomu, že dostáváme. Ano. Čili myšlenky, které stojí za prd, zahazují. No, kéžby, že jo, kéžby. Jistě. A teď, jak bychom jaksi... Vidím tady samou myšlenku, která by zasloužila zahodit. Nebuďme zase tak přísní, nezahazujme je jaksi kompletně, pojďme jaksi... Po jednom. To je vždycky... Ne, pojďme si je tady jaksi fyzicky nechat, jenom že bychom některé části z nich odstranili. Jistě, odstraním blbost z blbé myšlenky. To by pomohlo hodně, že? Jistě. A teď, jak se ta blbá myšlenka vyjadřuje ve vašem podání nebo v tom vašem přístroji? V mém přístroji je blbá myšlenka vyjádřena notovou osnovou. Ano, takže jestli to chápu správně a klidně mi řekněte, jestli se ptám blbě, jo? Ptáte se skvěle, proboha, ptejte se. Takže my ty myšlenky zapíšeme do notové osnovy, pak je zmačkáme a zahodíme. No ne, úplně přesně, to by bylo za tři. My si je zapíšeme do kulového grafu, část odsekneme a vyhodíme. No, ano. Opovažte se mi říct, že to říkám blbě. Ne, vy to neříkáte blbě. Chtěla jsem se zeptat, jaké vy máte číslo podprsenky? Jakovi. Velikost nohou? Co je to za blbou otázku? No, a teď, když máme tu blbou otázku, co bychom s ní tak udělali? Já bych ji zahodila. No, že bychom ji jaksi... Jako... Ano, já podřezávám blbé otázky. Podřezávač to by jistě byla cesta, ale že bychom je jenom jaksi... Jako vyzmizíkovali. No, a vy, protože máte ráda cizí slova, takže bychom je eliminovali.